sobotu 18. ledna se v areálu Malovarského rybníka sešli velvarští občané, kteří se rozhodli změnit tuto plochu o rozloze 18 000 metrů čtverečních. Jak bude tento prostor vypadat a k jakým účelům bude sloužit, je otázkou dnešního dne. Nadace VIA, která grantovými programy pomáhá již 13 let českým obcím a městům oživovat parky, návsi či náměstí, letos podpoří proměnu neobyčejně rozsáhlého prostoru ve Velvarech. Čím vaši nadaci projekt Velvarský Malvaňák oslovil? No, tak asi nejvíc tím, že se lidi spojili už při přípravě té žádosti toho projektu, protože chtěli řešit nějakou aktuální situaci, která se tady rozjela. A bylo z té žádosti hrozně vidět, že se opravdu spojili ze všech různých vrstev, neziskové organizace, město, obyčejní lidé a že prostě všichni dohromady to chtějí řešit a to bylo z té žádosti hodně cítit. Koordinovala jste mnoho úspěšných projektů. Co je u projektů nadace VIA důležité? A tak pro nás v nadaci je důležité, aby veřejná prostranství, která se nějakým způsobem mění, nebyla měněna na klíč, ale aby se na té proměně podíleli lidé, kteří potom to prostranství budou využívat. A cítím tady krásnou energii a teď, jak právě probíhá vedle nás prohlídka prostoru, tak jsem moc ráda, že lidi k tomu přistupují aktivně, ptají se a vzpomínají na to, jaké to bylo a přemýšlí nad tím, jaké by to mohlo být. Proč byl vybrán tento prostor a co se již v projektu odehrálo? Tento prostor byl vybrán proto, že to je prostor, který k Velvarům patří od nepaměti, má bohatou historii, kdy si tu býval rybník, potom zde byla vyhlášená plovárna a daleko známé koupaliště, kam se sjížděli lidé až z Prahy a z širokého okolí. A protože je to prostor, který je pořád hezký, ale v současné době už také trochu zanedbaný. A my jsme využili toho, že se ve Velvarech probudila taková vlna mezi velvarskými, vlna nadšení nebo chuti pro to znovu ten prostor nějak oživit. A rozhodli jsme se, že bychom to zkusili za pomoci společného plánování a nadace VIA to naše rozhodnutí nebo tu naši snahu podpořila nějakým startovacím grantem, takže se těšíme, že během několika měsíců se uskuteční nějaké první kroky, které povedou k tomu, že tady opět někdy bude koupaliště, které bude známé až v Kralupech. Je to tak, že nadace VIA nám nejen dala nějaké startovací peníze do začátku na projekt, ale dala nám také, jak se říká, know-how nebo znalosti, jakým způsobem společně plánovat. A dnes právě je ten den, je 18. ledna, kdy ve školní jídelně se má sejít co nejvíce velvaráků a domluvit se na tom, co by vlastně u rybníku chtěli udělat. Říká se tomu veřejné plánování, pro nás pro všechny je to tak trochu velká neznámá, čekáme, jak to dopadne. Je to takže dnes se tam sejdeme. Každý může říct, co by si tady u rybníku přál. Nemá myslet na to, že na to třeba nemáme peníze nebo čas nebo prostor. Teď jsme vlastně ve fázi snů. Můžeme snít o tom, co bychom tu chtěli. A poté se ty naše sny předají projektantovi a ten se pokusí z těch našich snů vytvořit něco reálného a my začneme schánět teprve peníze a podporu na to, abychom tady něco uskutečnili. Já si myslím, že nejdůležitější na tom je, že je tady ta chuť. Dosud bylo prostranství u rybníka poněkud omšelým, i když velvaráky oblíbeným místem lemovaným stromy se starým škvárovým hřištěm, lavičkami a zbytky tanečního parketu. Místním nahrazuje kulturní dům, neboť město nemá žádný velký sál. Malvaňák, původně kapří rybník, založený v 16. století, byl jeden čas také vyhlášenou plovárnou. Právě protože tady byla tvrz Malovary, tak tady tento rybník se jmenuje Malovarský, proto se říká lidově Malvaňák, protože směrem dozadu byl veliký rybník velvarský a tak dále, ale tohle byl Malovarský rybník. A někdy v roce 1918 po válce se dědeček vrátil ze první světové války, někde venku viděl plovárny, líbilo se mu to a pod okrašlovacím spolkem tady založil plovárnu. Na rybníku a loukách, které patřily panu mlináři Šturmovi. Šturma tady stejně celý leta v rybníku lovil ryby, tady byly celou dobu, kdy tady byla plovárna, normálně dole bylo bahno a na podzim se tady lovily ryby. Bylo tady dětské brouzdaliště, které se vypískovávalo,
každý rok znova, aby děti nebyly v bahně. Jinak tady byly malý brouzdaliště, uprostřed byl skokanský můstek, kruh, kde se dělaly různé alotrie, trámy, na kterých se mohlo, lodička tady byla, která se pučovala za korunu. Tady byla kamenná budka, se říká, to musím říct to jméno, starého Semlera, protože 20 let tady byl kustódem starý Semler. To byl Eisenmoňák v důchodu a ten tady 20 let všechno dělal. Opravoval kabiny, pískoval, sekal trávu. Ten chlap dělal absolutně všecko, určitě za pár korun teda. Jednou za rok se tady dělal nějaký bengálský večer třeba. Závody v plavání, tanec na platu pod reflektorama. A v neděli tady hrával orchestr starého Podivínského, klub mladých. Nadace VIA, která podobně jako ve Velvarech podpořila za dobu své existence již 60 projektů, kromě peněz do začátku nabízí poradenství, jak při společném plánování postupovat a také jak získat další sponzory a granty. Obnova malovarského rybníka tak s velkou pravděpodobností přesáhne 1 000 000 korun. Slavnostní otevření nového malovaňáku je stanoveno na letošní říjen.